Já jsem se v poslední době setkal s řadou poměrně protichůdných vyjádření Světové zdravotnické organizace, ať už se to týkalo roušek, ať se to týkalo právě tohoto lockdownu nebo i remdesiviru jeho účinnosti. Existují i názory zcela opačné, takže já bych zatím nechtěl dělat nějaké úplné závěry. Každopádně, pokud si představíme úplný lockdown, to znamená, budeme sedět doma, a nebudeme nikam chodit, tak je vyloučeno, aby takovéto opatření selhalo, ale do takovéto formy určitě nechceme.